Tady máme Jakuba a Jirušku. Fandu Šestáka, Martina Brindáče a Michala Musila, Jirku Hronka, Tomáše Javůrka, Petra Veselýho. Je tady fakt banda skaterů. Pokud mluvit o skateparku, tak každý ho chválí. Opravdu je to jedná. Maxima Mare, 360 flip ze Pyramidu. Zádu Tomáš Javůrek z Nose Manuálu. David Blue tady vidím z Mostu, se přidal ke klukům. Abyste viděli, jak se dá jezdit tady v tom skateparku. Tamhle máme Honzu Malýho na railu frontside, boardslide do feky na malým. A zároveň se i jezdí tady v boulu. Jakub Šindelás, frontside flip 270 přes pyramidu. Zkouší, se rozjíždí Honza Malý na backside flip slide ze šikmým railu na Ačku, tady uprostřed skateparku. Tady u toho Ačka máme dokonce tři raily. Jeden středně velký, malej, a pak tady máme různě dva velký. A jedno z jaký strany se na to rozjíždíte, můžete si vždycky vybrat tu svoji obtížnost. Jirka Hronek, věký 360.